Takže čau ty lidi, já vás vítám u dalšího videa ze hry Shakes and Fidget. Nacházíme se na postavě Mina na EU5. Tak. Koukneme do podzemí. Kde to je? Jo. Tady. Tady toho bychom měli sundat. Ještě se vylepšíme. Síla 247. To nasadíme. Tak. Jdem se kouknout. Co můžeme z dole dál. Věž. Věž, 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 věž. Tak, jdem se kouknout, co můžeme z dole dál. Takže ještě věž můžeme zdolat. Věž můžeme zdolat. A teďka ta kombi, takže jdeme na obřího pavouka. Ještě věž. Mauglí. Pesek pro Máru. To je lepší, tady to rozeberem. Nasadíme křídle nějak. Jdem se kouknout, co z dole dál. Takže zase. Zase božný mnich. A věž. Zpívají ty knedlíky. Tak. Co jdeme z dole dál? Jinak
informace, kde se dá zjistit, jaký procenta máte v podzemí, tak vám dám do popisku, jmenuje se to ta stránka Sofatools. A což, jestli to neznáte, tak hodně vám to pomůže při zdolávání podzemí, abyste věděli, jestli vůbec na to podzemí máte vůbec nějakou šanci. Mr. Voodoo. Mr. Vítka. Tak, teď věš. Čeká. 210. Rozeberem. Ludkořová pravačka. Tak, co dál můžeme zdolat? Katakomby bychom měli dokončit. Krysa Albín. Rozeberem. Teďka by měly popadat věže. Šklebící se kočka. Inteligence. To je lepší. Ambiciozní žába. Pinocchio. To je taky na mánu. To nasadím. Vyprávíme. Třikrát tři přání. Já to tady nějak musím to tady nějak udělat. Tak dvě volné místa máme. Kocor, buták. OK.
Kill of Matic. To je hodně lepší. Doraz Kansasu. To už bude těžší. Dáme Enter. Tam je dál. Poslední zíro. Inteligence. Vypravíme. Karolík a Ježík. To je na obratnost. Holger Nilsson. Obratnost. To vyprázdní, vyprázdní. Dobře naladěné strašidlo. Krvavá červená karkulka. Tak to lepší. Tomu nasadím. Tak to vypravím. Sněhová vločka. Špatně vychovaný chlapce. Jehníka rybůka. To je lepší. Vyprávíme. Teďka se koukneme. Co můžeme zdolat dál? Ještě dvě věže můžeme zdolat. Danky shot. Další podzemka, který můžeme zdolat. Helgora na 0,52%. Tak zkusíme Helgora. Vylepšíme se.
Správce arény. Jdeme zkusit to Helgora pekelního. Schválně se tohle. Jak dlouho nebylo videjko ze Shakea, točil jsem převážně jenom z Fortniteu. A ty se vlastně zase vydávat videa ze Shakea. Ať se máte na co koukat. Ty krásu. Ty krásu, ty krásu. Tak tam přidáme zásuvku. 80, 228. Drahokam. Vyjmeme ho. A teď vylepšení. 0, 0. Takže tady to. Jedna. Tady to taky jedna. Tady to taky jedna. Tohle to taky jedna. Tohle to taky jedna. Tohle to taky jedna. Tady dáme dva. Rovnou tři. Čtyři. Pět. Tady dáme jedno, dvakrát, tak čtyřikrát, pětkrát, teď tady, tak třikrát, čtyřikrát, dva, třikrát, se koukneme, co můžeme zdolat dál. Ještě běž bychom měli zdolat jednu. Alenka v říši divu. Taky zkusíme proentrovat do 200 hubiček.
Nevadí, napadlo. Jinak každý den teďka bude vycházet video vždycky z mých postav. Děláme to tak, že moje hlavní postava je Taita. Jsem level 401. Jsem z cechu D-Legion. V pekelný zdviži jsme druhý. Což je paráda. A co jsem chtěl říct, takže budeme vydávat postupně. Dneska bylo video z EU5, takže zítra bude z EU3, pak bude z EU6, pak bude z EU7 a takhle postupně pojedeme i dolů. Takhle máme tady dost postav, takže si myslím, že budeme mít plno kontentu. Rozloučím se s vámi tady u nejlepší postavy na EU3. Takže pokud se vám video líbilo, nezapomeňte dát like a odběr a napište nějaký ten koment. Díky za shlédnutí, mějte se, čau. Ha.